Pušnul jsem Mortise na Prestige 2 a v tomto videu uvidíš, jak se mi s ním hrálo a co jsem všechno podělal. Je tady teďka poslední hra od nás dělí od Prestige 2 na Mortise. Já jsem teda upřímně nevěděl, že to stihnu tak rychle, tak vám tady ukážu teďka replay z předchozích her. A takže budu to komentovat tak, jako prostě kdyby byl v té hře. Prostě jsem to stihl nějak rychle, no jsem vystrika tak, jo. Takže teďka tady jsem za kempery, tady je taky ten Cordelius. On na mě nemá range, kámo, on na mě nemá range. A sakra, už má ubilo. Tak, já jsem teda si myslel, teďka to už vidím, že já jsem myslel, že už se nabíjí na mě ultinu, takže jsem si myslel, že ví o mě. Každopádně já jsem ještě nevěděl tam dole o tom Bullovi. A teďka já jsem uvažoval, myslím, že půjdu tam do toho dolního křoví. A tady vidím ještě na tom záběru, že tam ho úplně rozdrtil, tak jsem se celkem začal bát. A taky jsem myslel, že bude hodně pravděpodobný, že s ním skončím na V1 a on mě prostě dorazí, takže jsem si myslel, že to bude tak druhý místo. A nekoukal jsem se, kolik je brawlerů úplně, ještě naživu. Takže jsem teďka zkusil svoji šanci a bohužel to nešlo. Skočil na mě pak Edgar se 7 powerem a samozřejmě já jsem měl jenom 0. Dal gadgetu, já mu dám dislike. A teďka nevím co. Teďka jsem nevěděl o tom Bullovi, to byla nejhorší chyba, zatočil jsem se mu a teďka mě dorazil ten Edgar, no tak jako bohužel taková chybička malá. A pak mi tady nejde tahle poslední hra, to jsem dal pár dobrých killů a vím, že jsem dal hodně těch jsem dal, ale každopádně už se teďka, jakže byla to fakt dobrá hra. A teďka se přesouváme na poslední hru do Prestige 1 na toho konečně Mortise, takže já si ještě kouknu, dobře a jdeme na ní. Teďka už to bude živě komentovaný, takže se máte na co těšit, na to těšit. Já jsem řekl co? No to je jedno. Tak teďka mám tady začíná matchmaking a je tady Shelina a Sirius Prestige 2, každopádně je tam nahoře Ruffs, tady má 54 Prestige. A teďka tady zkusím vzít ty power, já se bojím, kámo, tam ještě dole ten Rico teďka zabila Lumi, ale já se bojím, že mě tam někdo prostě překvapí, tak se prostě bojím, no tak kámo, tak teďka ta Lumi má hodně málo poweru, tak no už se healuje, tak to jsem celkem šance, ale jak kdyby třeba měla pár hitů dolů, ten to třeba tam fajděla, tak by to bylo špatný. A kámo, já nevím, tam je teďka ten Ruffs, já teďka nevím, jestli on mě ví, ale jsem ten Ben. A pojď, kámo, jeden power, ne, kámo, yes. Jsem myslel, že ta hra je pro mě už dead, kámo. Ne, sakra. Edgar má hyper, zapíná hyper, úplně mi ultinu, jo, má ultinu, super důležitá hyper, kámo, Edgar, tady naháníme, no jo, není to fér, no. Tak no, asi po něm nepůjdu, má 4 powery a bojím se, a myslím, že už to mám, ne? Nebo já nevím, jestli 3. místo je, no, tak nemám ten, to už jenom tata, to si myslím, že dám, kámo. Myslím, že dám bam, dorazím, bam. Ne, ježišmarjo, jo. A plus 10, mám tu animaci, boom, yes, no nic, Prestige 2. To jsem mohl dát i to druhý místo, teda to jsem mohl dát i to 3, ale tak to je jedno, možná 4. Tak jdeme teďka, teď mám tu ikonku mega hezkou, bam, dávat, let's go, ikonka na Mortise, new player icon, jdeme na tu animaci, yes, kámo, Prestige 2, no nic, už mám 3 Prestige 2 a kámo, upgrade, tak já dávám next a doufám, že jste si tady tohle videjko určitě užili. A Bringer of Doom bude title na Prestige 3 a
Díky, že jste to dokoukali až sem. Určitě dávejte like, odběr a čus. Fast to the beat.